It's all about humanity. About humanity. Na procházku po rezortu a Markovi začaly najednou chodit zprávy o tom, ať se okamžitě vrátí na pokoj. Marek Báru neposlouchal a na dovolené se často hádali. Jenis tvrdí, že Báře pověděl užít. Bára se rozbrečela a Markovi řekla, ať s tím něco udělá, že... Leší pod plynem. Hej, tak ti vole, zas vole nějak tady na ní blíkáme vole, ona tam bude stát, ty vole. Strašný žiďáci, který vydělává na turisty. Tak kolik oprav? Nic zakrát přibylo pár hanic a ještě se musí dodat jedna navíc. Takového docela bylo tak jenom promo na nějakého kurz. V dnešní době každý dělá kurz a vy musíte pochopit, že lidi, kteří dělají kurzy na to, jak zbohatnout, tak nezbohatli tím, co učí, ale tím, že učí. Tím, že prodávají ten kurz, tak nabili to bohatství. Ne tím, že by něco uměli a pak se rozhodli dělat kurz. Kdo tohle nechápe, kurva! Šuráku jeden skurvenej polský. Vzdělávání online, jasně, takže tady musíš začít celý okamžitě na FOMO, že rychle, blíží se konec, musí se to rychle naučit. Co jste celou dobu dělali, tak tady musíš, aby ti lidi se cítili špatně kvůli svému životu, že ho promrhali a že teď to musí změnit.
to mi nevychádza. I've been getting